Galaxy Fight Universal Warriors je hra na hrací automaty. Je to hra na přání od hráče Petiu, takže já to spouštím a jdu se podívat na to, co to je zač. Měla by to být bojovka. Ještě si tady uspořádám okna. A hele, to bude Neo Geo hra. Jak to, že ještě nic nevidím? No to bych si asi musel zapnout obraz, že jo? Jaký chtělo. No. Tak, trošku si ještě posunu kameru. No, to na schvál zmizí, abych to neviděl. Dejte mi tam plný obraz. A to jsou nějaký roboti. No, teď jsem se díval na roboty a neviděl jsem sebe. Tak, tak dobrý. Takže jdu na to. Co to tady máme? Tady máme jednoho. Počkat, to si chci vybrat. Jo, tak to mě jenom učí teďka. Dobře. Ježíš, 4 tlačítka, to je na mě moc. To nedám, tohleto. Budu se asi předělat ty tlačítka. Jo, takže když jdu zpátky, tak se mám v obranu. Jo, to mi chybělo v té minulé hře. Rychle dopředu. Ježišmarja. Jo, takže Dčko, to čtvrtý tlačítko nepotřebuju používat, to je jenom provokace. A třetí jsem nějak nezaregistroval. Takže tady nějak hodně bojovníků. Tady máme Rolfa. Kazuma, Roumi, Musafar, to je nějaká popelnice. Yuri, no počkejte, to sežrali. Rosalis. To je hodně hranatá planeta. To sakra, on se tady všechno hejbe. No, musím zastavit ženskýho zloděje. No jo, počkat, ale já se kreju a díky tomu se nehejbu. On se to i odzoomuje, abych viděl do dálky. Tady je kopačka, tohle je pěsťovka. No, třetí tlačítko bohužel taky něco dělá. Když si vemu to čtvrtý, jo, provokuju. Au. Jen počkej, až se to naučím, počkej sakra. No, to jsem úplně nechtěl na něj skočit. Jo, ale vypadá to, že on vždycky zaútočí a potom chvíli nemůže nic dělat. A mezi tím já ho zmasím. Jo, teďka měl nataženou ruku a čekal. On došel čas, když už mi to začínalo jít. Ale já mám blbou postavu, potřebuji nějakou lepší. Tyhle kopačky budou asi silnější, to budu používat radši. Au. Čekat, já zkusím ten dash. Au. No, tohle jdeš zpátky, tohle jdeš dopředu. No a už vedu. Hezky. Au. Teďka už ho dořežu, počkat. Ne, takhle ne. Neuspěchat to. Tak, teď ho se řežu. Co to dělá? Jdu prčit, kopej. Ne, ne, branice, teď může klidně dojít čas. No, co uděláš, no? Nevíš co, že hraju na čas. Už tě nezachrání. A no, vidíš, že máš to. Ty kopačky má takový hrozně divný. Buď úplně dolů, nebo úplně nahoru, já bych potřeboval takovou akorát do držky. Ne, už jsem zase zautočil, ale tentokrát mi to vyšlo. Hezky. Já na něj nedošáhnu tou nohou, on je takový malej. Au, ale máš půlku, jsi skoro tuhej. Abych tě mohl zkusit dodělat. Ještě by to... Počkat. To by nešlo.
Ježíš Maria. On šel na druhou stranu. Jsme si nedomluvili tohleto, oni zabije. Tak teďka ale už. On podvádí. On normálně ví, že já budu skákat, tak už tam hází. A jsem se radši nechal zabít. Protože třikrát minimálně jsem skočil a on mě sejmul hned tím útokem nahoru. No znova, teď si konečně vyberu někoho, koho chci. Někoho s menší nohou, nebo většího nepřítele bych potřeboval. No takže tohle, jo počkej, se ještě můžu podívat znova. Tak Ačko je pěstěvka, víme. Bčko, střední útok, víme. To byla noha. Cčko je silný útok. Dozadu se bráním, umím. Zpátky. A dvakrát dozadu. No to je ten dopředu dozadu, ty deše. A teď tady bylo ještě během deše zpátky. Tak to udělá nějakou specialitu. A tohle je nesmysl. No tak jestli jsou to všechno útoky, tak to není zase tak složitý. Jestli jich tam není víc. Tohle nevím, co je. Alvan Gunter. Že bych si vzal tohodle. Vypadá silně. Co vemu. Sakra, jsme oba nějaký velký. A to, že jsme blízko asi. Mi nadává do Lizarda. Čekat. Já chci takhle trošku dál se zmenšit. Ne, ne, my jsme opravdu velký nějaký. Jau. To mě nemohl ani uníst, počkej. Jau. Já tady zkouším silný útok. Co dělá? Co to je za pako? Přehazovací pako. A oni mi neukázali, ale to nejdůležitější, jak se přehazuje. To tomuhle říkají silný útok, jo. To radši dělat nebudu. Jdi pryč. Já mám nula. Jau. Nějaký drzej ten nepřítel. No a to je jenom, že jsem zkoušel ten speciální silný útok. Musím takticky opatrně. Zbít ho? No, už jsem ho trošku ubral, ale že bych mu něco dělal pořádně, to se taky říct nedá. Ale už ho trochu řežu. Úplně trapně. Počkej. Já chci taky umět přehazovat. O co jsem osejmu? Tohle je úplně ten nejslabší útok. No tak ale on mi furt zaráží hlavu do země. Co to je? Nějaký natahovací parchant? Tak hezky mi to šlo. To byl dobrý bojovník, ale tenhle ten nepřítel je blbej. Já musím ho ještě jednou tohodle. Dobře mlátil. Gunter. To už nechci, všechno umím, neumím přehazovat. Tak. Znova. Dejte mi hlavně někoho jinýho, doufám, že tam nebude ten samý. Popelnice. No jo. Jenom takhle dash. A on mi to vykreje a ještě mě seřeže. My jsou čím dál horší. To teda ne, to bychom nebyli kamarádi. Když se kreju, doprčic, on mi to probil i tak. Jo, takže asi ta hra mi říká, že na začátku jsem si zahrál nejvíc. A od té doby už si nezahraju. No, nečekal, co? Dobře, chceš machrovat. Já si s tou taky nebudu hrát. No, už vedu. No. Au. Já bych chtěl zkusit ten silný útok, ale minule se mi to vymstilo, takže už to radši zkoušet nechci. Já jedno plácnutí a hned mi to ubere. Co tam stojí?
Byl nějaký omráčený asi. No, taktika jednoho útoku. No, tohle mě zkoušej, prosím tě, na dálku, takový podvody, to bych uměl taky. No, škoda, že došel čas. Už jsem ho měl na lopatě. Jau. Já nemůžu tady nic zkoušet. Jakmile něco zkouším, tak hned skončím. Prostě takhle takticky, srabácky. No, to jsem přesně se nekryl a hned jsem ho chtěl mlátit a takhle to dopadlo. Ne, to nedělej, do prčic. No, silný útok, takže mi sebral polovinu. To je výhoda toho silného útoku, když chcete umřít nebo použít. No, je po mně, teďka musím seřezat normálně, protože už mám málo času. No, to mě zabije. Ani to nestih, je to taková lama. No, vemu si někoho jinýho. Tenhle vypadá jako dobrý, ale nějak to s ním neumím. Ale cítím v kostech, že se do druhého aspoň dostanu. Že jednoho porazím. Jenom musím přijít na to s kým. Tenhle ten natahovák, co kdybych si ho vzal? Zkusím ho. Byl blbej docela. A aspoň možná nebude proti mně díky tomu. I když oni mi ho tam dají asi v jiný barvě. Ninja. No, tak teďka určitě já zase nebudu umět ty natahovací. Hele. Oh. Skákej na mě. No, tak. Ale tohle by mohlo jít rozbít. Moment, já tady chci rozbít tady ty věci. No, nevypadá to, že by došlo. Ty parchante, jeden nevidí, že si tady něco zkouším. Dobře, taktika jednoho tlačítka. Tak pojď. Počkej, když se kreju. No jasný. Ah, natahovací nohy, aha. To nepřežiju. Co to? On mě bude provokovat. Sakra čas. No. Čas je největší nepřítel. Jinak bych ho třeba nějak udolal. No, teďka jsem odpočíval chvíli, teď už úžas nevím, jak jsem... To je podvod. On mi skočí za záda, já mám otočený ovládání. Nevím teda, jestli je už za mnou, nebo není. No, a on to využije, protože on to ví. Já se kryju. No hele, já věděl, že to jde rozbít. Vlastně, 10krát se tam motej a pak hned ani nemusíš odpočívat. Au. No dobře, tak vyzkoušíme další, ale pak si musím vzít někoho, se kterým si to musím nacvičit, aby to šlo pořádně dohrát nakonec. Tam naházím víc peněz. Ať se tím nemusím zdržovat potom. Takže... Co tenhle ten malej? Asi ho naopak tohle mrňouse. Třeba bude mít výhodu, že mě nebude moc trefit, že budu tak malej. Jo, raketák je proti mně. Jo. No tak teď pokaždý, když chci něco udělat, tak on to udělá dřív a zabije mě. Teď za útoky, musím to udělat aspoň tohleto. Čekat, speciální... Teď je nějaký šahání, ten silný útok. Vošahy ho, teďka tam byl... No, vošahal držku botou. No a teď ho vošahy, vošahy ho, sakra. Teď! Ne, on si dopadne o půl metru dál a já nic. Vlastně ještě se mu tam budou motat hvězdičky kolem hlavy. Já ještě žiju. Já jsem myslel, že je po mně. Jasně. Vlastně na mě skočí, že to všichni vidějí, já to taky vidím a nic s tím neudělám.
Zase nespravedlnost. Já jsem vyskočil nahoru, čekal jsem, že bude skákat. A mlátil jsem. On taky, že skočil. Ale samozřejmě mu to nic neudělalo. Tomuhle říkají silnější útok. Taková pěstička. To ještě menší. To mám malou pěstičku a větší pěstičku. No vlastně, já jsem prostě boxovací pytel tam jenom. Zbuď se, ne, to bude spát. Uprostřed boje si usne. Tak tohle nechci teda. No, tak konečně si vám někoho normálního, to už jsem měl, tohle nechci zatím. Takový základní, tak s tím to bude asi nejlehčí, jak si ho vemu až naposled. Popelnici si vemu. Fakír. Planeta Fakír, jo, nebo co? Ne, to není ona. Tak se ukaž. Nebo ne, radši se neukazuj. No, konečně má někdo kopačku aspoň. No, počkej, on hází. Já jsem vyhodil ten? Jak jsem to udělal? No, teď jsem se nekryl, protože jsem chtěl počkat, až dopadne, že ji trefím. Samozřejmě nevyšlo. Počkat, to je vodněj k němu. O! Já chci jenom míru milovně hodit tu kouli. No vlastně, ona hodí se mnou. No zase jsem prohrál o milimetr. Ale tenhle docela šel popelničář. Sice nevím, jak jsem to dělal. To je normální, co dělá? Tisíc ran do mě a jednu do ní, no. Já nevím, jako co proti tomu mám dělat. Ona si dokončí kombo, začne si další. No já nemůžu dělat nic. Ještě mi tady rozmontuje na šroubky. A dole nějaký Yeti se tam raduje. A Terminátor nalevo. Dobře, takže tenhle byl moc velký, přes něj jsem nic neviděl. Takže vezmu si někoho. Tohle, nevím teda, to dopadne asi jako tenhle ten. Špatně. Bude rychlý asi s tímhletím. Plyšákem, nebo co to je. Proč mi tam se ukazuje fakíra? A teďka tam jdu? A popelnice jde proti mě. Je, ale to je hezký animovaná ta moje postava. Jasně, asi mírumilovně skočím dozadu. Tak dobře, skočím dopředu. Když mi dělají nějaký komba, nebo? Já nevím, co s tím. Co to mělo být? To není žádný útok do prčic. No jo, protože já se mu tady vysmívám. Tohle je ten útok, sakra. Já jsem mačkal jiný tlačítko. Hezky. Jsem mu namixoval držku. Já? U mě taky. No, nemá chruj, prosím tě. Pust mě na tebe znova. No, když skočím, letím a on tam má tu střelu, tak co s tím? Už asi nic. A teď jsem držel furt dozadu. Mu je úplně jedno, že se kreju a stejně mě zmasí. No pojď. Au. No tak tohle asi nevykreju zkrátka ten skok, no. Teď mi střelí, že jo, abych nemohl nic dělat. Jau. Tak to nedopadlo dobře, ale
Tohle byla dobrá postava. Za tu se to asi naučím. Tak co tady ještě zbývá? Ještě ninja a tenhle ten. Vezmeme ninju, ten by mohl být jaký dobrý. A sakra, to vypadá hezky to prostředí, že tenhle ten je zmasí asi rychle. Jau. No a když jsem to měl já, tak jsem tohle neuměl. Ne. Musím počítat s tím, že ten počítač prostě má super reflexy. Oh. Mám krátký nohy zase. On mě upálil ve vodě, je to možný? Hezky. A přehazuje se čtvrtým tlačítkem. Jak to, že já jsem ho netrefil, tak hezky se mi to povedlo. No. No já vedu. Pořád vedu. Musím na to takticky. Tak. Hezky, že bych ho zabil. O, já jsem ho sejmul poprvý někoho. Kazuma. Tak pojď, pojď. Počkej, to skočí a než se zpamatuje, tak já ho kopnu. Tak, chceš, no, dělej to. A dělej to furt takhle. Ještě skoč si tak. A když seš ještě blízko, tak já takhle přehodím. Tak se mi to líbí. Tohle už se mi nelíbí. Skákej. Tak, jsi to vykryl, jo. No nevadí, přehodíme. Takže máš ještě tolik životnosti, sakra. Teď jsem kopal, když byl ve vzduchu, ne! Tak hezky mi to šlo. Už mám nula. Přehodíme. To strašně málo ubírá, to přehazování. To asi nepřežiju. Já nevím, to je prostě... On mě jednou plácne, mám půlku pryč. A tam s tím třískám vozem pořád. A nic. Tak hezky mi to šlo zrovna. Tak to si asi vemu ninju. Ještě je tam ale jeden. A ten je takový obyčejný. Tenhle ten. A nevím, jestli s ním něco předvedu. Mezitím zase zapomenu, jak jsem hrál za ninju. A malej prďola. No, co se tady skrčí a ho netrefím. Skákej mi na hlavu, jako tamten. Celou dobu držím jako dozadu. Čekaj, přehodit bych chtěl. Vždyť já reaguju včas, on mě to stejně se smaží. Akorát se k němu nedostanu. Ne, skákat na něj asi nesmím, to není dobrý. Tak mrňavej, že nejde ničím trefit pořádně. No, je taková trapná taktika, ale docela žiju. Dokonce jsem vyhrál. Rolf. Rofl je lepší jméno. Já jsem dal speciálku, ale nějak jsem ji nevyužil. No, teď jsem ji využil pro něj, aby z toho aspoň někdo něco měl, no, když už ne já. Zkusím moji starou taktiku. No, nevím, jestli tímhle tím dokážu vyhrát, ale to by znamenalo, že bych šel dál. Dvakrát porazil jednoho. To vykreje ještě ke všemu.
No, teďka už to si myslím nevyhraješ. Už se nebudu snažit. Zebni. Tak. Výhra. No a jdu dál. Teď už stačí jenom vyhrát hru celou. Jseš hrdina galaxie, no. Abych ti radil. Pamatuj si to pro příště, až budeme bojovat spolu. Tak to rovnou vzdej. Na ježišmarja. Jau. No, vlastně, to říkám. Se mnou jednou plácne, teda třikrát, ale vlastně jednou a mám půlku. A když na mě skáče, nemůžu útočit, musím se krejt, až do mě nabourá a potom. A teď s tím to jak nefunguje. Tak, teď ho přehodím já. To nečekal. Ještě jednou. A znova. Jak to? Ne, to jsem nechtěl, já jsem mu dojel přímo do náruče, do prčic. No, to je jenom díky tomu, že jsem byl na druhou stranu otočený. No a místo, abych ho přehodil, tak jsem mu tam přijel. A mohl jsem vyhrát, sakra. No, bojíš se, co? Po tom, co jsem předvedl. Tak, bych ho možná mohl v té vodě vymáchat víc. Já se radši hned kreju. Mně to nevyšlo. A furt vedu. No jo, ještě tohle tady zkoušíš. Tak rypákem do země hezky. Protože nedejchá. To je nějaký akčnější. To možný, jakože je druhej. Takže už tolik neodpočívá. Tak. Ha, výhra. 1-1. Už bych to měl vyhraný, tam to bylo renonc, jenom takový. Teď se ukázala pravá moje schopnost. Tak. Au. Nebudu si dovolovat. Tak. Hezky, já vedu. Padej zpátky. A znova. Aby to nestačilo. Tak, ještě jedno. To moc nebere, ale... Co to? Neskoušej mě ještě zabít. Tak. Teď už stačíš jenom dorazit. Jau. Tak. No. Už jsem se rozjel. Jeden chmat a jde to. Ne, je fakírská planeta. Se mi nelíbí. Plecháč. Tak se předveď. Ten bude zase střílet, sakra. No, skoč si. No, srabák, střílí. Bojíš se skákat, co? No, ale co já s ním budu dělat, když nebude skákat, sakra? Na to taktiku nemám. No. Trošku jsem to tady s ním vytřel. Moc mu to neubralo. Jau. Musím trošku zabrat. Au. To dopadne špatně, když zaberu. To byl velký skok. No sakra, to už nedotáhnu. Kdybych měl aspoň víc času, tak ještě bych jako viděl, že bych mohl něco udělat, ale takhle ne. Málo času, no. Nechtěl se o mě zabíjet. To byl jediný problém. Tak, vytřeme s ním. Já jsem byl v kombu a on mě normálně zmasil ještě.
zpátky, mazej. A zase zpátky. Skoč si. Tak. Ty jsi skočil nějak blbě, sakra. Blíž musíš. A nebo 20 sekund už tady vydržím možná. A ještě jednou bych s tebou mohl vytřít. Ne. Au. Nevymýšlej nic. Radši umři. Prčic, dobrý. No, vyhrál jsem, že jo. Jen tak. Takže 1-1. Teď to bude rozhodující. Tak, vytřeme. No, to jsem skoro úplně až ani nechtěl. Takový úplně neforemnej, že chvílema nevím, kde má vůbec hlavu a co. Ten nepřítel teda. Hezky. Dostal pořádnou ránu. Ježíš, tady to střílení je otravný, že nemůžu dělat nic. Se o nic ani snažit pořádně. A to bude už všechno, nebo co? Ještě si na mě skoč, tak. Ale jenom skoč, jsem říkal. Teď už se mi to nelíbí, do prčic. Zase prohraju kvůli tomu blbovi, že tady, že nic nedělá, tak kvůli tomu prohraju. No. Potřeba s ním vytřít ještě jednou. No, sakra. Já zkusím teda tam tu postavu. Jinak nakonec si budu se vzít tuhle základní, to se mi moc nechce. Jo, ninja byl dobrý, sakra. Takže zkusíme ninju. A nejhezčí byla tam ta chlupatá ženská. A natahovák. No tyhle ty postavy jsou hrozně cukatý, ta ženská byla hezky plynulá. Hezky jsem ho natáhl. Tak uvidíme, jestli ninja funguje i na tohle. Padej zpátky. To bylo blbě, to jsem blbě načasoval, to je jasně moje chyba. Víc se kreju. Tak. A hezky s ním praští vozem. Blbě, že já nepoužívám a neumím hlavně žádný speciální útoky. Tak si zhebni na čas, no, to je největší potupa. Bojím se je zkoušet, protože jakmile tady začnu něco zkoušet, tak umřu. Když se tady aspoň takticky o něco pokouším, to občas má nějaký au. Úspěch. No jasně, natáhni nohu, kdo ví kam, a uber mi půlku. No, s ním praštím. A nic. A to dělám tím nejsilnějším útokem. No jako on to ubere, no ale... No, do prčic. Zhebni! Tak, poslech. No. Tak mám tři kandidáty. Ženskou, a s tou jsem toho moc nepředvedl. Ninju a toho normálního. Zkusím ninju. A normální jde proti mně. Uvidíme. Vlastně samý střílení. Ale já jdu na to kontaktně, čestně. Ježišmarja, jsme se vyměnili. Z toho nějak trošku nevšim. No, podvody, no, to já znám. Aha, to on praštil se mnou. Jsem musel zjistit nejdřív, kdo co udělal. Jsem měl další nohu. Tak, za hlavu jsem ho hezky vzal.
No ale machruje, jo, ale moc mu to nepomáhá. Ještě jednu ránu. Abych ho chtěl sejmout do prčic. A jenže vy teď... se ten mlátí jak hluchej dovrat. A nepustí mě k ničemu, ale stejně prohrál. No. Au. Tak to je 1-1. Hezky si mi... Já se kryl, ale já se vždycky kryju. A ono mi to nepomůže. Teď si mi dopad hezky do rány zase. A já jsem skrytej do prčic. No zase. Dělá to podvody na mě. No co proti tomuhle mám dělat? Buď se kryju a čekám tam. Nebo se nekryju a sejme mě. No to je 4 sekundy, no. To už ho nemůžu ničím dodělat. On se bojí prostě, on ke mně ani nejde. Srap. To můžu dělat jenom já. Dobře, je třetí kolo. Takhle mu pořádnou bombu nedám. Tak, konečně. Já nevím, co proti tomuhle, když on tady takhle mlátí do všech stran. A já nemůžu nic. Protože tím, jak něco začnu, tak se přestanu krejt a on mě zmidlí. Veme vždycky za hlavu, tak kdo? Já, no, o milimetr. Aspoň, že tak. Tak kdo bude teďka? Je zase tenhle mrňous. Bojíš se, co? No jo, zase umíš jenom střílet na dálku. Kdybych to uměl já, tak to dělám taky. Ale vedu. No, tak pojď. Abych potřeboval taky něco na dálku, sakra se naučit. Já tady nemůžu ani nic zkoušet, protože to dopadne špatně, když budu zkoušet. A když tady budu takhle čekat, tak on mi ubere i přesto, že se bráním. Ještě jednu ránu bych mu potřeboval dát, abych to měl jistý. No, takhle asi prohraju. No, tak to. No, samozřejmě, no. Srap. Normální srap. Čistokrevný srap. No, tak krásně jsem ho trefil a on to vykreje. Vlastně, no a to je proto, že něco dělám, no. Kdybych nedělal nic, tak bych měl víc. Čekat, daš. Tak, zapalit si hezky. Co to měl být? Co tam dělal u mě? Chcípni ty parchante, chcípni, prosím tě, chcípni. Dej mi tu radost. To je hajzlík. Přestože se bráním, tak mi to prostřelí prostě. Mám se připojovat. Nebudu, ještě zkusím tu ženskou. Jenže oni podle mě budou furt těžší a těžší. No? Takže já se dostanu tak do čtvrtého kola, bych to ještě tak viděl. To bude asi konečná. Ještě tuhle zkusím teda. I když to mi asi nepomůže. No, krásně animovaná.
spelní čas. A má dlouhý útoky. Co dobrý. Nakonec ji nechám. Lehni. Zůstaň ležet. Jo. Zůstaň ležet, říkám. Konečně nějaká spravedlnost. Tak. Tě dodělám. To jsi neměl skákat za mě. Hezky, jsi s ním poradila. Asi si ji nechám. No, tak co na to vymyslíš? Au. On není úplně blbej, že by do sebe nechal útočit pořád stejně. Ježišmarja, kam jsem šel? Jako trefuju ho sice, on tam sebou mlátí, ale zase mi přijde, že oni jsou všichni hrozně tvrdý. Jediný já tady schytám jednu ránu a mám půlku. Teď ale dodělám. Nebo on mě. Poslední. Aspoň dobře, že došel čas. Sice jsem ho chtěl popravit, ale no, radši dobře, že to dopadlo takhle. Tak, další na porážku. Malej parchant, stejně mám nevyřízený účty. Pojď sem. Pojď se o mě zabít. No bude se střílet, co? Nic jiného neumíš, no jo. Ty, on mě bude provokovat. Ještě jednou. Jak to? No tak když se chci přiblížit tím dešem, on mě tady spraží. On se nenechá, on utíká normálně. To prohraju. Ne, nic tam nepřipravuj. Tak a zhebni. Tak, máš KO na 0 sekund. To je úplně největší potupa, co může být. Umřít na čas a ještě umřít na pěsťovku. Jak už tam čaruje. Já ho nenechám. Mám dlouhý tyhle ty plišový boxerky, nebo co to mám. Jo, budeme si měnit strany. Jo. No, tohle je přesně ten podvod. Zareaguje tak strašně rychle. No to nemůže vědět, že já budu skákat. To je počítačový podvod. Jsem stával moc brzo. Co to bylo? Moc se mi to nevyplatilo teda. Spíš vůbec. No. To je tím, že se mi omylem povedla nějaká speciálka. Ta mi to zkazila. Takže rozhodující kolo. Bych potřeboval udělat ten dash dopředu. Natáhnout mu tuhle tu botu do ksichtu, jenže on to vykreje a pak mě zmasí. No to bude vykrývat. No, my jsme se trefili oba. Ale mě tady oddělá. Jasně. No, teď ti to nevyšlo, ale vyjde ti tohle. No. Zase podvody, to jsou samý podvody.
Nejhorší, že mu stačí tam prostě stát a střílet do mě. Se teda připojím. Tu samou chci. Tohle nesnáším. Kdybych tady taky uměl něco. Nějaký kombo. No, pěstičky. No, to nejde na něj vůbec skákat. To vůbec nemá smysl. Tohle dělá kopačku. To k němu ani nedojede. Ne, skákat nechci. No, 7 sekund, no, co s tím mám dělat asi? On se normálně bojí, on tam normálně vyčkává. Čeká, až dojde čas. Ten jako já. Ne, to je hrozný. Ne, skákat na ně nemůžu. Co já tady můžu dělat? Třeba přehodit. I když ono to moc nebere. No. Vlastně. Já nemůžu se tady o nic snažit. No, až mi tady ta noha nevíde, ale on měl. Co to dělám? Já jsem ho sejmul. Já udělám deš k němu, hodím nohu, on to vykryje a pak mě zbije. Já už pak jsem chvíli omráčený. Amatérská chyba, co to tady na mě zkouší. Au. No jo, asi si střílíme, jo. Bych uměl taky, kdybych to uměl. Jak to, že mě tady tím zabije, když se kryju? Když mi skočí na hlavu. Dobře, dobře, já tady nebudu nic dělat. Chtěl jsi to? Jako ty? Tak a máš to? Mohl jsem tě zabít, takhle si umřel na čas. No, teď čum. Konečně je tady někdo jiný. Tak někdo normální. Ježišmarja. Ale to už jsem porazil jednou, já ho porazím znovu, sice s někým jiným. Na něj budu možná i vyskočit občas. No, chci přehodit. Jsem asi nepovede, asi bych to měl přestat zkoušet. Když se mi zrovna docela daří. Ale mutal se. Tak mě přehodí on. Čtyřikrát. Ne, to jsem neměl dělat. Cípni. No, jen tak tak teda. No jo, s touhle to dohraju. Musím stát a krejt se, když na mě skáče. Když se kreju na zemi, tak to je na prd. Tačky, už si začínám dovolovat. No, je vyřízený. Hromada šutrů. Tam jsem s ním ani nestihl pohrát. Další na porážku. Kdo je tady? A ježiš. Noháč. Co budeš dělat?
trošku... Aha. Co? Co to dělá? On vůbec nebojuje, on se tady probíhá. To umím taky. Asi tohle první kolo nevyhraju, co to bylo. No, jsem zkoušel dash dopředu. To zase dělá nějaký jiný věci. On ke mně přiběhne. Úplně za mě. A začne tam něco zkoušet. No. No jak to, že mě trefil, když se kreju? Tohle byl normálně zásah. Přejď, hoď ho. Tak, zmas mu tu držku. Když těma plišovýma rukavicama nevím, jestli to vadilo. Takový podběráky a všechno mimo. Konečně no, trošku o to polechtalo. Pojď se o mě zabít. Ne, on se nezabije. Ale dostal to, to měl umřít. No a stejně prohrál, no tak ještě poslední kolo. Jdi pryč ode mě. Ne, nebudu na něj dělat deše. Radši ne, to se mi minule vymstilo, takže už to opakovat nebudu. Prčic. Vždycky vleze do mě a nevím teď, na kterou stranu mám se otáčet. Mám takový pocit, že mi to tentokrát nevíde do prčic. Tohle škoda. O, takovou speciálku jsem udělal. Teď má nula. Tak a teď už nemá ani nula. 3 sekundy. Poražen. No. Jdeme dál. Ježíš, co to je? Proboha. Nějaký sloup s čelenkou. Co to má znamenat? Ježíš Maria. Jsme si nedomluvili. Docela blbej teda. To je asi nějaký jo, to je bonus. A no jo, to je bonus, tak já se ho tady zbytečně bojím. Au. No, tak. Ještě bude další boj. Se sloupem. Asi ne. Bude. Taková masáž držky. Tak to bylo rychlý. Sloup přišel o zub. Planeta Lizar. A je, tahle byla zlá. To jsem zvědavý. To dělá těch milion komp. No. A k ničemu mě je nepustí. No, to vykopnul moc brzo. Au. Jak to, že jsem to schytal já? Jsme se srazili hezky. Odlítnu přes 3 obrazy. Ona nic.
Ona o jeden. No, že by nějak extra vedla, to se taky říct nedá. To byla poslední šance. Ten počítač tam normálně vyčkává. To jsem teda snad ještě neviděl v žádný hry, že by čekal na to, až dojde čas. Tak co? Co? Mám dlouhý nohy. Co na to řekneš? Au. Už na to nic neříkej, prosím tě. Už to chápu. Ale ty jsi to ještě nepochopila, tak koukám. No? Co to má být, jako? Už to pochopila, no. Co to je? To jsem nechtěl. Nevím. Ještě mi to za trest udělá speciálku, kterou nechci, která je navíc jako nevýhoda. Připojit znova tuhle. Tak hezky mi to šlo. Tak udělej zase pár nekonečných komp. Tahle dlouhá noha se mi líbí, jo. Já se ke mně nemůže dostat. Je to konečně nějaká spravedlnost. No, bojíš se? Neví jak na mě. Au. Zkoušej to. Až to marný. Něco jsem tam rozbil. Něco tam odlítlo. Tak. Hotovo. Lítá tam. Jak pošuk. A na mě si nepřijde. Pojď si pro tu sněhuli do ksichtu. Tak. To už seš moc blízko, to zase ne. Jo, dobře. Teď se někdo rozjíždí. Sakra. Vedu. Mi došel čas, zrovna když jsem jí chtěl už dodělat. Klasický podvod. Se setkají dvě nohy. A ubere to mě. Zase jsem něco zničil, já vůbec nevidím, co tady ničí. Asi tu bednu tamhle vzadu, nebo ten... nebo něco. Jo, ten sloup. No, teď jsem byl otočený na druhou stranu, takže jsem se nekryl. Teď jsem se kryl, ale ono se to nekrylo. Jsem se kryl, ale na mě čapne stejně. Jo, takže teďka už čeká jenom. A já ji nedokážu dohnat. Starbácký počítač. Kdybych měl střílení, to by bylo jiný. Znova. Třeba kdybych jako tady měl nějakou šanci, když vidím, že už mi nakládá to kombo,
Že po tom kombu jí dám nějaký úder nebo něco, ale ne. Po kombu mě ještě zmasí ona potom. Odvážný, až moc. Až se z toho bojím. S jakou vejšku. Ne, to nechci. Jsem na začátku chtěl udělat dash k ní a zabít jí, a pak jsem si to rozmyslel. Mám půlku, no. Sakra. Zase tohleto, no to mě akorát zabije vždycky tenhle ten kotrmelec. Dobře, tak takticky. Nebudu tady nic zkoušet. Využiju moji dlouhou nohu. Tak. No co? Tě nenechá trefit. Ani moje dlouhá noha už na to nestačí. No tak, jako se nenechá trefit ani tímhle pod kopem, jo. Ten počítač cheatuje. Nemůže mít tak rychlý reakce, což je jasný teda. Znova. Takže co když zkusím normální kopy. Slabší kopy. Bude asi ještě horší. Ne, tohle mi vždycky uškodí. No, že by to byl nějaký rychlej kop, to se taky úplně říct nedá. No, já vedu. Ona nechápe, co se děje. Hezky. Jsem jí udolal. Tak v Rockym. Jsem tak dlouho používal jenom silný útok, až když jsem začal používat slabý, tak nevěděla, co má dělat. Pěstičky bych asi neměl používat, jim nedošáhnu nikam vůbec. Co? Když ti to nevychází, tak nevíš, viď? Ví. Bohužel ví. Jak to, že ona kopne ve vzduchu a pak tu nohu stáhne a dopadne už bezpečně jí na ksicht? Před ksicht, před tu pěsťovku její, nebo kopačku. Má letět s tou nataženou nohou až úplně na zem, ne? Já vždycky vyplejtvám někde ve vzduchu. Co tady lítáš? Teď už taky lítám, ano.
nechám se. Dobře, budu jako ty utíkat. To už nedáš. No, vidíš, jaký to je. Já jsem vyhrál. No, konečně. Otravná. Podváděcí. Jdeme dál. Planeta Air Pass, jo, nebo co to je. A ninja. Ten bude asi těžký. Neměl bys to tady rozmlátit, ať je tady místo. Počkat, já ti čapnu. A nebo čapni ty mě, no, to taky půjde. Ale radši bych čapnul na tebe. Jsi tady blbneš, proboha? Postuj chvíli. Ať tě můžu praštit. Co dělá, je normální. Není. Co to mělo znamenat? To si s ním asi vyřídím. Dobře. Jenom jsem čet jeho hru, teď se poučím. A už vedu. Ona mě naběhne, udělá útok. A potom ho to odrazí pryč, aby ho nemohl zmasit ještě. Vlaď. No, zase. To nevyšlo, co? Jak to, do prčic? Ale zase ten čas. Tak tohle je masakr. Ten je zlej. Úplně nevím, co s ním provedu. Zkusíme silný útok. Jasně. A během toho, co ho mlátím, tak on do mě seká ještě. Ten jeho speciální útok teda úplně nechápu. Teď jsem měl trojkombo. A poctivý, ruční, ne žádný automatický. Pojď si pro smrt. Machroval a pak skončil na lopatě. Jenom mě překvapil na začátku, ale... Nic to není. To byl jenom takový první dojem. To je jediný, co umí udělat. No, druhý dojem, to už ti nejde, co? No, dokonce takhle trapně tady chcípáš. Tě tady namasíru trošku. Aby si z toho taky něco měl. Se nějak probudil. Ale nedovoluješ si nějak moc. Tak. A jak vidět. Moc machroval. Tak jsem ho tady natáhl. A hotovo. A můžeme jít dál. Tady máme zase něco. Tam jsou to samý. A jo, raketák. Tak pojď. Co ty tady budeš zkoušet na mě? No, ty jsi zase ty nekonečný komba tady, jo. Už jsme to už známe. Zkus něco novýho taky. Dnesky mi dovolil ho praštit ve vzduchu. Jsem nečekal, že se povede.
Po druhý už se to nepovedlo. Oni mají vždycky tady ty nájezdy, že skončí tak daleko, že na něj nemůžu. Už jsem se kryl, už jsem ani neutočil. Stejně mě to sejmulo. Ten Parchant mi ještě na poslední chvíli ubral. Úplně zase nějakým podvodem. No nemůže čestně umřít. Nějaký naspeedovaný. Ne, to nemám dělat už. Už dělám ty deše moc často za sebou a to se mi vymstí. Když se mi povede jeden, dva, tak už to nesmím opakovat. Skončíš na čas, no. No, máš to. No, ale je to jedna jedna. Takže ještě jednou. Můžu konečně na nějakého normálního nepřítele, než tady toho splašence. No, to je, protože jsem mu dal pestičku. Jo, tak ty Parchante, pojď sem. Sakra, jsem na něj chtěl udělat manuální kombo. Už to vykrylo. Proč to kreje? Vždyť by mi to tak hezky vyšlo. Teď už se bude bát, že jo, zase. Mě ani nedokáže zabít lama jedna. Pojít. No, ale už asi pomalu budou docházet ty bojovníci, protože už jsem to tady promlátil všechno. Tak zase musím nějakou taktiku pomalu. No. Dobře. Taktika, která mu nic neubrala. Jeden útok a sebere mi polovinu životnosti. Opravdu spravedlivý. No to já bych tady pracoval půl dne. Tak to už asi nevyhraju. Mám takový pocit. To je za robotickýho letce v těch leteckých kalhotech. No, tak ukaž se, co tady děláš. No, vůbec ke mně nejde, bojí se. Protože kdyby přišel, tak by to hned schytal. Taky uměl dělat takovýhle podběráky, který končí 10 metrů za mnou. Vždycky spraví náladu. Teď ti to nevyšlo, co? Utočíš do hlavy a do nohou, a když to vykreju, tak nevyšlo. A teď už se zase bude bát. No, typický cheat, že ho vyskočím, on v první milisekundě pochopí, že vyskakuju a hnedka jde proti mě. Teď zkrátka nesmím používat určitý věci proti počítači, protože on to hned ví. Když to normální člověk by to nevěděl. Dobře, takže já budu hrát tak jako defensivně. Tady si takhle sednu. Budu čekat, až přijde. Zkusím pomalou nohu, teda rychlejší nohu, menší nohu.
Dobrý, to mi vyšlo, mám půlku. Asi mi nepůjde, člověče, tahle ta taktika. Proč mu nenafackovala, sakra? No, tohle jsem chtěl. No, to si se moc nebere, to jsem neměl dělat. Ale vyšlo mi to. No tak. Zrovna v tom kopu jsem byl trošku sehnutý, tak mi to nic nedělalo, ale pak když jsem se postavil, tak mi to vůžehlo hlavu, ale to už se nedalo nic dělat. Byl prostě jako útok. Já jsem nějaký kůň, ne? Nebo co? Nějaký divný ty nohy? Si počkám, co vymyslíš. Tak. Pojď. Já za tebou chodit teda nebudu. Jsem chtěl něco vymýšlet. Tak si machroval. Tak teďka se předveď. No to všechno kré, no tak. Tak si umři na čas. No, poslech. Tak ještě jednou a máš to. Moje divnej tenhle nepřítel. Pořád všechno vykrývá, pořád útočí. Protože ho nezmasila. Au, to zase prohraju. No to jsem neměl dělat, to sakra mi to vyšlo, ani nevím jak. No. Akorát, že... No, tak mě zabije, no, ty. No, třeba na něj skočím. Trefím ho do hlavy, pak vím, že dopadám. A už dopředu se kryju. Aby až dopadnu, tak abych se kryl. Že já dopadnu a on stejně nekryju. Tenhle je hrozně otravnej teda. Je snad horší než ten můj úhlavní nepřítel, ten mrňous. Nebo jako horší není, ale takový strašně nudnej. Asi začnu používat moji obvyklou zbraň, tu vysokou nohu. Tohle je taky počítačový trik vždycky. Skočit těsně za mě, abych já, jak držím dozadu, tak abych najednou nedržel dozadu a nekryl se. Co uděláš teď? No, tohle umím. Tohle teda neumím, ale znám. No, budeš teď skákat 2 metry za mě, abych tě nemohl trefit. Když jsem ho trefoval já, jak to, že on to přebyl? Stejně mu to nepomohlo. No, taktický boj proti němu musím dělat. Tak se předveď ještě jednou. Radši se nepředváděj, nic nedělej. Co kdybychom umřeli oba na čas? A měli jsme stejně. To, že vedu. Ale teď to moje noha tam byla dřív, v jeho ksichtě. A zase. Ne, to jsem neměl dělat. No. To byla ale dvakrát pod bod s tou nohou. Vidím, že na mě letí, oběží, tak natáhnu nohu a stejně to schytám já.
No, takhle jak jede a má nastavenou tu držku, tak jsem mu chtěl do ní kopnout, ale nemůžu prostě, nemůžu si to dovolit. Protože je to nespravedlivé. No, tohle je obvyklý trik, skočit za mě, abych se nekryl. Ne, když má trysky na zádech, tak nekopat. Sekund, no, tak to už bych stejně nedal. No jasně, sice se kryjou celou dobou, ale to masíruje držku. To je letec hnusnej. Ne, se chci připojit. A bude to náhodou ten poslední už z té řady. V kolikátém jsem kole? To ani radši není. No to nevím, jak mi tohle mohlo zrovna vyjít. To bych si nepřipsal jako úspěch. A zrovna mi to vyšlo. Tohle byl přehoz úplně mimo fyzikální zákony. Tak, teď chcípni na čas. Už tě nechci ani vidět. Běháš tam sice hezky, ale na prd. Nezvládl to. Po milimetr, trapně. No, ještě jedna výhra je to. To by sice měla dostat ta moje noha jeho, ale... Ani nestínu vytáhnout svoji nohu. No konečně. A on má další nohu než já, jo. Cože? No, jsme skoro na stejno. Teď už vedu a vyhrávám. Jestli jsem nevyhrál. No proto. Tak to je o půl milimetr dokonce. A konečně ho mám z krku tohohle letce hnusnýho. Co to mele? Že mám jít zpátky, jo? Lutécia. Zelená planeta. Tak tam jsem ještě nebyl. Je? Králík. Co to je? To je nepřítel, to je nějaký bonus, doufám. O, naštvaný bonus. Ne, to není bonus, to je já kopu nějaký. Já taky kopu. Králíku, nech mě. A je ten malinký králík, on vypadá, že má jenom velkou hlavu a jinak... Teda, že má velký tělo, ale malou hlavu. On je celý malý. Co to je? Je turbo králík. A hezky jsem ho trefil, to bylo pěkný. Nějaký měkej. On ještě žije, když už vypadal mrtvě. No konečně. Tak pojď, skoč mi na nohu. A takhle ne, ježiš, abych tě to učil, to neumí zase. Takhle jsme se to učili. Hop. To je moc, ježišmarja. Ježiši, co je? Se proměnil ve mně? To není dobrý, tohleto. Vždyť jsi byl hodnej králík. Dobrý, no.
Mě zajímalo, jestli se, kdybych jsem se dostal s někým jiným, jestli by se taky tady objevil králík a změnil by se ve mně. Do prčic, proč se zase zrodila? Mělo to umřít jako králík. Tohle mě asi zabije. A už má nula. No, není moc chytrá. A furt tam má nějaký králičí pohyby. Na rozdíl ode mě. No, dobrý. No, zvláštní věc. Co bude teď? Oh, zbytej králík. Ajaj. Ježišmarja, kde to jsem? Jaký faraon s hořící hlavou. To bude asi závěrečný boss. Tady nemáme ani podlahu. Tak. To nevypadá moc chytře. Tak to je hrozně nepřehledný tohleto, když nevidím podlahu. No, nevypadá chytře, ale je silný. Tomu stačí. Sakra, nech se trefit. 7 sekund. Ještě jednu ránu, tak. A teďka už nic nedělej do mě. Nech mě. Dobrý. Dobrý. To všechno tak jako hejbe, jak želé. Tak, trošku tady pomasit. A mám půlku. No to tě mi nepřijde tak těžký jako třeba ten letec a podobně. Jau. Jenom bere asi víc. Jau, asi umřu. No, alespoň není sráb, nečeká na konec času. A nebo si řekl, že je to dlouhá doba, tak mě radši zabije. Blíž. Když jsem první útok vybral, tak jak mě mohu dalším... Au. Asi nebude zase tak lehký, jak jsem si původně myslel. Já jsem měl takovou radost, že jsem přeskočil tu kouli. No, aspoň dvakrát jsem ho kopnul. No, jsem chtěl přeskočit znovu kouli. A tohle už jsem nepřeskočil. No, ale skončilo to 1-1, respektive teď už 2-1, no. No. Tak nevím, jestli ho teďka dorazím teda. Možná tady skončím. Možná to... No, ta jedna výhra byl omyl. Si prostě přijde, chytí mě za hlavu a zahodí mě. Jsou dneska lidi ve vesmíru, tady takhle se chovají. Já ani nevím, jestli skáču nebo co dělám tady v tom, v té nepodlaze. No, nevím. Tak nebudu skákat, pak budu vědět, že neskákám. No, jsem ubral hodně teda. No tak tohle asi nezabiju, to byl nějaký zázrak, že jsem ho sejmul. Hlavně já nemám žádnou taktiku. No takhle a pak tady všechno přežít, no to by, on by mě ubral i tím střílením jenom.
Teď to má trefy, vždycky dopadne dolů, tak. A teďka se tady krejt a krejt a krejt. Až přijde, tak ho sejmout. Tak. Začínám nacházet taktiku možná. Ne. No, nějaká taktika to je, ale... Kdyby to k něčemu bylo, to se úplně říct nedá. No, už jsem ho tady měl. Zase ten čas hraje proti mně jenom. To už jsem mrtvej úplně, jo. Čekal ještě jeden souboj. No já nevím, jestli tady má vůbec smysl dělat nějaký jiný útoky, než ty, než ty nejsilnější. Protože těma slabšíma ho asi jenom polechtám. Mě přehodí a ubere mi třikrát tolik. Dvakrát mě kopne a mám nula. No, tak tady končím. Zase skáče přímo na mě, takže nevím, jestli jsem vlevo nebo vpravo. Ale mu stačí kopnout a hotovo. Zatímco kdybych na něj skočil takhle já, tak on přesně ví, protože je počítač, jestli jsem vlevo nebo vpravo. Tak si to krásně vyblokuje. Tak Parchant, to je moje kombo. Moje patentovaný kombo tohleto. Co jsem na něj proved. Tak teďka prostě jenom, ať dojde čas. Nebo já tě zabiju úplně, když chceš teda, no. Mohl jsi tady vesele žít ve vesmíru. Ale když ne, tak já tě zabiju. Mně to nevadí. Tak ještě jedna rána. Kterou už ti nedám, zřejmě. Tak. Zajímavě jsem ho zabil teda. Během jeho útoku. Ale dobře. No tak nakonec by to mohlo nějak jít. No, tak uvidíme, jestli se to povede ještě jedno. Mě by úplně stačilo, kdyby jenom došel čas. Ho nemusím zmasit úplně. A moje kombo zase. No, že bych mu nějak hodně ubral, to se taky říct nedá. A to, že jsem ho asi třikrát položil na zem. No, ale už má málo. To bych mohl přežít na čas. Když tady na mě nezačne něco dělat. No, bych ho mohl ještě zabít. Ne, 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 nechci ho zabít, nechci. Čas 3, to už nemůže dát. A je tu hej. Ještě to zkoušel po limitu. Zase podvod. Jenže já jsem se bránil. Brečí. Vládce vesmíru. A je po něm. He? Já jsem to vyhrál. No, což je bojuju tak dobře, jako zpívám, jo. No tak nejsem žádnej kůň, ale ty nohy to vypadalo jak z koně. Chvílema, když jsem tam chodil. Pak zase byla Králík. A to by mě zajímalo, jestli jiný hráč bude taky bojovat proti Králíkovi. A nebo proti něčemu jinému, co se mění proti něčemu jinému. No jo. Jsem to dal. Sice jsem se musel asi tak 20krát připojit. Ale aspoň jsem to dal. U některých her nepomůže ani 100 připojení. A je tam zkrátka konečná někde. Já jsem se mohl podepsat. 10 kol. No. No zajímavá bojovka teda. Nevím teda, proč tahle ta ženská je nejlíp animovaná, všechny ostatní jsou cukatější. Ale jsou tam zajímaví bojovníci. A ta hratelnost je
Teda já jsem moc těch speciálních chmatů neudělal, protože nevím, jak se dělají, ale když se mi omylem povedl ten jeden, ten kotrmelec, což se dělal nějak dolů šikmo k němu nebo něco takového a zmáčknout. A o tom jsem se ani nesnažil, protože vždycky jsem naboural do něj, on mi to vyblokoval a pak mě zbil. Takže jsem to dělal spíš omylem a spíš mi to uškodilo. Ale tahleta postava, se kterou jsem hrál, byla aspoň dobrá v tom, nebo aspoň mě to vyhovovalo, že měla tu velkou nohu, tu daleko to došáhlo a něco jsem dokázal trefit, ale s tou většinou v ostatních nepřátel nebo s tím prckem, to jsem vůbec nikam nedošáhl, nijak. To se nedalo pořádně, ale samozřejmě oni mají určitě jiný výhody zase. Takže když to se za tu postavu umí, tak se to potom dá hrát, jo, když proti mně hráli vlastně. No já pokračuju. No nebo tahle ta ženská. Když jsem za ní hrál já, tak jsem taky nemohl pořádně nic trefit, protože měla hrozně vysokou nohu, ale jakmile začne dělat ty komba, tak neví, kdy má přestat. Šílený. No tady prostě vypadá ta ženská, fialová, že má nějaký kobylý nohy. No, je dobrý, že tady nejsou jenom obyčejní bojovníci, ale každý je úplně jiný. Tyhle ty jsou třeba lidi, ale že tam jsou i nelidi, třeba ten plechovkáč a podobně. Trošku mě tam teda otravovalo v tom boji proti počítači to, že ten počítač ví všechno o mně a zneužívá toho. Takže na někoho jsem nemohl vůbec vyskočit. Jakmile jsem se jenom odlepil od země, což nemohl on vůbec nějak zareagovat a vědět to, tak hned on udělal nějaký útok šikmo nahoru, aby mě trefil. Takže s tím potom musím počítat, že on to ví a vždycky proti tomu udělá protiútok. A tak to prostě nedělá. To je stejný jako v Mortal Kombatu 2. Ten jsem teda na automatech nehrál, ale na Amize. Tak tam taky ze začátku šlo dávat těm ostatním nepřátelům podběrák. Že stačilo být na začátku skrčený, on přišel a dal se mu podběrák a hotovo. A asi po prvních dvou poražených nepřátelích to už nešlo. Protože i když bylo jasně vidět, že já mu ten podběrák dávám, tak on milisekundu předtím, než já jsem to udělal, tak se schejbnul a přehodil mě. Vždycky. No to je něco podobného jako tohle, akorát, že tohle bylo takový hodnější, že se to nedělo úplně vždycky, že někdy jsem na něj opravdu mohl skočit. Ale někdy jsem třeba třikrát to udělal za sebou a vždycky třikrát mě sejmul, takže to pak nemělo smysl. Ale pak třeba u dalšího nepřítele mě zase dovolil na něj skočit. Ale moc jsem to teda radši nevyužíval. No a klasická nespravedlnost, že já natáhnu nohu, on natáhne nohu a trefí to mě. Ale co mě tady překvapilo u toho počítače, takže on opravdu na konci občas vyčkával na to, až dojde čas, anebo přede mnou ještě utíkal, aby ten čas došel. To jsem ještě neviděl v žádné hře. A nevím, jestli to byla náhoda, ale moc mi to jako náhoda nepřišlo. Většinou prostě ten počítač po mně vždycky furt jde. A tady on normálně utíkal, i já jsem se k němu ani nemohl dostat. Samozřejmě, kdybych použil nějaký ty deše, ještě by mě to napadlo v tu chvíli, abych se k němu možná nějak dostal, ale on normálně zdrhal. A čekal, až dojde čas, parchant jeden. Tak to jsem ještě neviděl nikde. No, to poslední útok, to provokování, to jsem nepoužíval. To je jenom pro machry. Takže já jsem používal vlastně jenom ten třetí tlačítko. To je třetí nejtěžší útok. To byla ta shodou okolností dlouhá noha. Potom jsem používal občas to Bčko. To je středně těžký, to byla rychlejší noha a méně účinná. A to Ačko, to byly pěstičky, to jsem vůbec nepoužíval. A taky mi přišlo, že některý ty nepřátelé, třeba tady ten, jak má ty trysky. A těch tam bylo víc, těch nepřátel, co tohle dělali. Oni měli útok, že rychle se ke mně přiblížejí, dají mi nějaký podběrák, vylítnou hrozně vysoko. A dopadnou až někdy nevím, 3 metry za mnou, že na něj nedošáhnu. A to většinou jsem byl zvyklý z nějakých bojovek, že když tohle někdo udělá, něco takového, takže a já to vykryju, takže potom mám vlastně šanci ho za to strestat, že on buď dopadne a než se narovná, tak je zranitelný nebo něco takového. Nebo už ve vzduchu, když letí a netrefil mě, tak já hnedka ho můžu sejmout. Ale tady ne. Tady on přilít, dal mi ten podběrák, já jsem mu teda většinou vyblokoval,
Vylítnul vysoko, dopadl úplně daleko a já jsem nemohl nijak strestat. Což byla škoda. Ale zase na druhou stranu možná to nějak jde, jenom já neumím ty chmaty všechny. No a tady ty... Škoda, že jsem neuměl to střílení. Ono je to teda srabácký. To by šlo třeba použít proti tomu, když přede mnou utíká ten nepřítel. Tak ho na dálku takhle sestřelit. Ale trošku blbě se proti tomu bojuje, protože já vlastně nemůžu vyskočit buď proto, že on proti mě vystřelí nebo zautočí šikmu nahoru. A nebo nemůžu vyskočit, protože on vystřelí normálně rovně a já na to spadnu. Takže pak musím vlastně jenom dávat bacha před ním a čekat, jestli vystřelí nebo ne, a když jo, tak rychle se krejt. A když ne, tak něco zkoušet možná. No a nakonec jsem to dělal většinou tak, že jsem radši nic neskoušel. A kryl jsem se furt. A jakmile on ke mně přišel, tak jsem ho začal nějak vozobávat. No a tak nějak to trošku šlo, no. Ale jinak nevím, jak by se proti tomu počítači mělo jinak hrát. Proč je tady připojení? A proč to můžu odmačkat, když jsem nehrál? A kredit nula. Ono se to tam možná připojilo nějak samo, nebo spustilo. No ale jinak grafika je pěkná. Některé ty levely byly opravdu krásné. S tou vodou a podobně. To bylo super. A ty efekty, když někoho porazím, což teda se stalo málo kdy, já jsem většinou asi vyhrával na čas. To je taky pěkný, že mu dám takový ten poslední podběrák a on vylítne úplně skoro až za obraz a spadne na hlavu. Tak to je parádní. A ta různorodost postav je taky super. Tenhle ten natahovací. Takže za mě celkem fajn hra. Akorát, že trošku mě tam některé ty věci otravovaly. Ale. Jo, a ty bonusy byly taky zajímavý. S tím sloupem. Co to je? Jaký příšerky? Já za to chci hrát. Oni to tam nakresli jenom, aby to bylo takhle na pozadí u skóre, jo. Je škoda. No, možná nějaký bonusový level by se tam mohl odehrávat, jako, že by tam tohle bylo na pozadí. No, takže ty nepřátelé některý prostě přilítnou, řežou do mě hlava nehlava, furt. A nedaj mi ani chvíli vydechnout, abych mohl udělat nějaký protiútok. Proti tomu jsem nevěděl opravdu, co mám dělat. A kdybych uměl ty chmaty, tak možná něco by jim to přerušilo. No. A to blokování zase podle mě není tak dobrý jako na Amize v Mortal Kombatu 2. Protože tam, když jsem se zkrátka kryl, tak jsem se kryl a nikdo s tím nic neudělal. Tady to můžou probít občas. A hlavně já se tady kryju dvěma způsobama. Já se kryju buď, i když to bylo v Mortal Kombatu taky, a tam už nevím, teda když jsem si kryl hlavu, jestli mě mohli podkopnout. To už nevím, možná jo. No každopádně v Mortal Kombatu, když jsem kamkoliv skočil a dal jsem dozadu, tak jsem věděl, že se kryju. Kdežto tady skočím někam a už než ještě dopadnu, tak už dávám dozadu a držím a myslím si, že až dopadnu, tak se budu krejt. Ale občas se to nedělo, protože já jsem dopad a ještě než se to samo začalo krejt, tak on mi plácnul a já jsem to nevykryl. I když jsem to už dávno držel. To je taková nespravedlnost trošku. A druhá věc je to, že když oni často, některý postavy hlavně, nevím teda, jestli to dělají umyslně, nebo spíš mají takový nějaký útok, tak jdou přímo až na moji pozici, nebo skočí na mě, kde jsem. A v tu chvíli já, když se chci krejt, tak nevím, jestli jsem o pár pixelů vlevo nebo vpravo. Kam vlastně koukám v tu chvíli. Takže já se potřebuji krejt vlastně na druhou stranu, než koukám. A když on skočí do mě, a teďka já to nevím, tak se často nekreju, protože dávám na špatnou stranu. A on to hned využije, protože on to hned vidí. A hned mě mlátí. Takže tomuhle je potřeba se vyhnout, aby on do mě neskočil právě na to stejné místo, kde jsem já. A rychle se odtamtaď dostat. Když už se to stane. No tedy se všechno prostě hejbe. Všechno se hejbe, kromě toho pozadí. Té stavby. A nebo se všelijak vlní. Pěkně animovaný. A nejhezčí je ta ženská animovaná. No. Až na ty kobylý nohy teda. A hlavně, že měla dlouhý nohy a konečně se někam došáhl s nima. Protože kdybych měl třeba toho
mýho úhlavního nepřítele, toho mrňouse malýho, tak to teda vůbec nevím, jak by to... To snad by nešlo ani. To bych opravdu se musel naučit ty speciální údery a nějak to využívat, protože jsem tam nebyl schopný na nikoho ani došáhnout vůbec. A ten ninja je docela zlej teda. Za toho se to taky naučit, tak to by bylo taky super. A často mi přišlo, že oni ty nepřátelé jsou hrozně silný, že mě dvakrát praští a mám polovinu životnosti pryč. A já do něj řežu půl hodiny a nic. Ale přesto jsem je potom dokázal porazit. Tak je to zvláštní. A to jsem ještě používal ty silné útoky. Když jsem zkusil občas ty malý, nebo úplně ty nejmenší, tak to vůbec nic nedělalo. Ty střední ještě jakž tak něco, ale ty úplně malinký pěstičky, to bylo šimrání. No, takže to bylo všechno pro tuhle tu hru. Byla to hra na přání tady pro hráče PetTube. Je jinak tady. Na té adrese se můžete podívat na seznam všech mých videí, který nahrávám. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a případně si pořídit hru taky na přání, kterou zahraju. No a příště se uvidíme zase u další retrohry.